Partnerem tohoto kanálu je společnost Golden Gate. Dobrý den, vítejte na Houseboatu. Jsem Petr Horký a dnes pokračuje můj seriál o úspěšných podnikatelích, o lidech, kteří vybudovali značku, postavili firmu anebo dokázali oživit legendu. Tento seriál točím proto, abych zbavoval naši společnost spousty předsudků, které má stále dost lidí ve vztahu k podnikání, k úspěšným a úplně nejvíc k bohatým lidem. A také, abych inspiroval a posílil každého, kdo chce začít sám něco tvořit. Zrovna dnešní příběh je podle mě obrovská inspirace a motivace pro kohokoliv, kdo by chtěl s něčím začít. Suzana Petrov stojí v čele světově proslulé značky klavíru a pianin. Ale rozhodně nečekejte nějaký veselý restituční příběh, naopak. Když mohla sympatická žena překonat tolik zrad a potíží, proč by další takový nemohl být kdokoliv z nás? Poslechněte si, co všechno je někdy potřeba zvládnout. A pozor, jde to zvládnout. Zaklikněte si odběr, ať nezmeškáte další videa, a pojďte se podívat i na můj účet Hero Hero, kde najdete bonusový obsah, videa i audia bez reklam a řadu dalších výhod. Dobrý den, paní Petrov. Moc děkuji, že jste si udělala čas a že jste přišla sem na Houseboat. Jsem si to speciálně zapsal, abych to řekl jako úplně přesně. A přemýšlel jsem, jak to dostat do jedné věty. Kdybych měl skončit na neobydleném ostrově, chci tam být s váma. Já si fakt nedovedu představit snad jako nikoho jiného, kdo vyřeší tolik neřešitelných situací jako vy. Alespoň co jsem teda dohledal jako ve vašem příběhu. Umíte takové ty věty jako, tak já si nevím rady, nebo tak s tímhletím já nepohnu. Já to nesnáším. Ještě to někdo řekne, tak ho vyhodím. A řekla jste to někdy v životě? Tak já si myslím, že v myšlenkách, jo? Že to člověk jako ani nechce vyslovit, že prostě hledá pořád řešení, ale na tom začátku je, pane Bože, jako jak dál. A teď musíte to řešení najít, než přistoupíte před ty lidi nebo před rodinu, to je jedno. Já už jsem zvyklá prostě přinášet řešení. No. A takže čím to zaplašíte, když fakt to není možné, aby se občas nedělo, že prostě přijde fakt těžká krize nějaká, a čím to zaháníte, co si řeknete, co vás A posím? Já se vždycky z toho nejdřív jako sama sebe vyděsím a tím se jako namotivuju s tím něco udělat, protože když to jako neprojdete, tak si myslím, že některé věci jako úplně nemůžete pak z hloubky vyřešit, jo. Takže musíte se tím sám vyděsit a pak si říct tak, a teď musím najít scénář, jako co s tím. No a většinou jsou dobrý dvě, tři cesty, aby si mohl člověk vybrat, anebo vlastně třeba i přeskočit v průběhu času. Mění se situace, že jo, musíte být pořád ve střehu. No. Takže nejdřív jako se dostat do toho, že to je opravdu špatný a začít si malovat scénáře. No. Takže pustíte k sobě tu situaci i v její hruze. No jasně, no. Hromada lidí to má takový, ne, to je dobrý, to je v pohodě, nic, to nejde, jenom dál. To se nic jako nevyřeší, no. Mm-hmm, takže pustí to k sobě a pak si říct, tak horší než tohle už to asi být nemůže, jo. Fajn, vidím dno a teď kudy z toho dna potenciálního v tuhle chvíli můžeme dál. Takhle nějak jste asi přemýšlela, když jste pořizovala firmu zpátky, jako myslím firmu Petro? No, to byl můj tatínek, který vlastně tehdy privatizoval firmu, asi to znáte ten příběh. A to stojí za to zopakovat. Jo, mám to zopakovat. Takže můj prapradědeček ji založil v roce 1864. Postupně se firma rozrůstala a byla jako velmi na vysoké úrovni, protože na přelomu minulého století už vlastně můj pradědeček dostal titul vlastně dvorní dodavatel na císařský dvůr. Na přelomu 1920. Ano, to bylo 1899, jo? Takže tak. A od té doby se ta firma rozrůstala, nejenom teda, že se prodávalo do císařského mocnářství, ale i potom do celého světa, postupně v těch 20. 30. letech i do zámoří, do Japonska, do Číny. Nastoupila další generace a vlastně ta firma pokračovala vždycky, měla v tom vedení Petrofy. Uh-huh. Jo, takže my říkáme zlaté léta, jsme zažili 20. a 30. léta, kdy se opravdu hrálo na nástroje, lidi si domů kupovali salonní pianina a tam se koncertovalo. A pak před válkou, samozřejmě ta krize v 30. letech, to už bylo trochu horší, ale my jsme se vždycky poradili. Když byly krize, tak jsme jako dělali náhradní program. Takže jsme dělali třeba Pražce nebo nábytek. Luxusní. Dělali jste Pražce? Mhm. No. Dělali jsme takový Pražce. Ty prostě jakoby tupý kusy dřeva. No, prostě, no, který... no jasně, no. Aby jsme udrželi výrobu a lidi, jsme dělali náhradní program. No. A to jsou teda 20. 30. roky, krizový léta. 29 krize, řekněme, velká. Jo. No a pak přišla válka, druhá světová, no a tam
samozřejmě byl omezená výroba a dělali se tenkrát bedinky na munici a bochvice, program protektorátu. No a v roce 1948, kdy ta firma už po té válce byla jako poměrně dobře nakopnutá, protože se zase začalo inovovat, začali se vyrábět tehdy, zavádět výroba mechanik, kde to je v Albrechticích a podobně, tak přišel rok 1948 a komunisti firmu sebrali. Ještě předtím na vás se nevztahovaly Benešovy dekrety ve smyslu firmy, která spolupracovala s Německem? Ne. Takže vy jste byli pořád v rukou Petrofů. A 48 přichází komunista a říká, bude to lidu. Přesně tak. No, vy jste buržoazie, vy jste třídní nepřátelé, bude to lidu. Prima. A co se stalo tehdy s rodinou? No, rodinu vyhodili z továrny, ze dne na den měli zakázaný přístup. No a vlastně postupně je v 50. letech pozavírali, aby jim mohli sebrat ještě osobní majetek. Jo, takže tam vládna, tehdy tam byly ta Národní garda, nebo jak jsem říkal. No a firma byla úplně mimo rodinu po dobu 50 skoro let, než tatínek v těch 90. letech zkrátka začal privatizovat továrnu po Velvet Revolution. Promiňte, já ještě skočím. Kde jste žili v té době? Vedle továrny. Počkat, vy jste žili vedle své někdejší vlastní továrny? Koukali jste na to, co tam s tím nové vedení dělá? No, nekoukali, ono to prakticky ani nešlo, protože my jsme měli tu továrnu a naši zahradu, řeknu, kde jsme bydleli odděleni takovýma vysokýma tujema, a takže tam moc vidět nebylo. A jinak jako bych řekla, že ta továrna pořád ještě do dneška je poměrně dobře oplocená, takže tam nebylo vidět. Stalo se jednou, že jsem tam s mojí kamarádkou přilezla plot, jako holka. Jako taková puberťácká jako věc, nebo nějaký cíl konkrétně? No, ne, jenom takhle, že se tam jako podíváme. Protože její tatínek tam tehdy pracoval a to nedopadlo dobře, protože nás chytnul vrátny a jako vrátil nás domů k rodičům. A se pak naši, ty byli takový docela schovývaví v tom, takže řekli, no, tak to nesmíš dělat, že jo. Ale ta kamarádka ta dostala pěkný výbuch, protože ten tatínek tam byl předák. A s těma buržoustama se paktuje. No, nebylo to pro ní příjemné, tak mě to mrzelo, ale to bylo takový mu první návštěva továrny. No. Já se vám nechci rýpat v bolestivým příběhu, ale kdybych se ptal na něco, na co nemám, tak řekněte a půjdeme dál. Jak se dá takováhle etapa přežít, abyste si... Vy máte v rodině krásný rodokmen prostě tvorby hudebních nástrojů, to je ušlechtilost. A pak tady máte takovouhle bolest. Jak se toto dá přežít, aby ta ušlechtilost nebyla jako přezvaná hořkostí, bolestí? No, já si myslím, že já už jsem to v sobě překonala, a protože jsem člověk, jakoby bych řekla, pozitivně naladěný a kreativní, tak se snažím jako jít dopředu a zapomínat na to špatný. Jo. Ale můj tatínek a jeho generace, ty to asi jako nedokážou úplně, ty to v sobě mají, protože to bezprostředně zažili. Já se tomu ani moc nedivím, že to jako je nejde. To tak, no. Tatínkovi bylo 8, kdy vlastně se tohle stalo a jako ta potupa, ta dehonestace té rodiny byla natolik silná, že se to jako nese v sobě a vlastně nikomu nevěří. Jo. Takže je těžké někdy ho přesvědčit k některým věcem, protože on už a priori říká, ne, to dopadne špatně. Jo. Takže my potom, když se zase vrátím k tomu našemu příběhu. Promiňte, ještě vás nenechám se vrátit, protože chci tam jako vyhrotit ten moment, jak se teďka půlka těch lidí, co budou sledovat toto naše video, si řeknou, no jo, v pohodě. Po revoluci jim to celý dali a byli v klidu. Teď vám předávám slovo právě. No tak tatínek privatizoval skoro 8 let, protože ten případ byl pro naši vládu poměrně složitý, protože vlastně vznikly takzvané československé hudební nástroje a tam spadaly obor piana a další hudební nástroje. A oni nám řekli, pokud chcete privatizovat, tak ale si vezmete ten obor piana. My jsme řekli, ale my nechceme, chceme Petrov, prostě Hradec Králové. No a tam spadaly ještě další vlastně 4 závody pohraniční, které tehdy na ně se stahovaly ty Benešovy dekrety a ty vláda sebrala Němcům. No a my jsme si řekli, co s tím. No. Tatínek s tou generací čtvrtou se radili a pořád jakoby dávali v šanc to, že kdyby ta firma tehdy socialistická nepoužívala jméno Petrov, tak vlastně se nikdy nestane to, že ta firma přežije, že se rozvine a tak dále.
Protože nám bylo řečeno na konci dne, že pokud tu firmu chceme, tak s těma dalšíma závodama malejma, a že nám vlastně v restituci vrátí pouze ty 4% a ten zbytek si musíme koupit. Takže to bylo hrozně těžké, přestože jsme tam jasně deklarovali přes právníky, že ta hodnota značky tehdy měla 1 miliardu korun a vlastně oni si nakládali, jak si nakládali ty komunisti, tak to neprošlo ve vládě a vlastně my jsme si koupili zpátky 96% firmy. No. Je příliš jako neslušné zeptat se, kolik jste za to tehdy dali? No, tehdy to bylo 250 milionů, což je dneska možná krát 10 a hlavně ten úrok byl nějakých 16 nebo 18%. Kdo vám to půjčil? Československá obchodní banka. Jo, Český ústav nějaký vám to půjčil. Jo. Takže vy jste začínali tak, že po 50 letech, kdy vám sebrali firmu, jste si půjčili 250 milionů korun, což je i dneska obrovský balík peněz. V 90. letech to byl, jak jste řekla, možná desetinásobně velký balík peněz. Co si nebudu představit, jak s tímhle člověk začíná. Vy jste asi nebyli úplně majetná rodina v tu chvíli. No, my jsme neměli nic. My jsme měli vilu, která potřebovala opravit. Moje rodiče byli zaměstnaní u státních lesů České republiky, nebo tehdy to byly východočeské státní lesy, to je už jedno, ale vlastně běžní zaměstnanci a já jsem studovala farmacii, protože jsem nikdy nepočítala s tím, že by přišla takováhle doba, že by továrna se mohla někdy vrátit zpátky a chtěla jsem dělat obor, který jsem si vysněla jakoby, jako holka. No. To je právě jeden z těch momentů, kdy si představuju, že by spousta lidí řekla, tak já si nevím rady, tak já to zabalím. A vy jste si řekla jako něco jiného. No, tak já jsem byla ve 3. ročníku, když tatínek začal s tou privatizací a viděla jsem, že to je těžký. Sestra byla tehdy v Kanadě jako operka. No a on prostě se snažil a já jsem mezi tím dostudovala, šla jsem k farmaceutické firmě a to mi tenkrát manžel poradil. On říkal, hele, ten táta jako, jestli to jednou zprivatizuje, tak on bude chtět, abyste tam byli. A když půjdeš do lékárny, jak říkáme, za táru, tak tam se toho moc nenaučíš k tomu, kdyby náhodou už se to podařilo a měla se svrátit do ty firmy. No a měl pravdu, no, takže jsem šla jako spíš cestou biznisu, marketingu. Takže učit se, pracovat na sobě, získávat v rámci firmního růstu normálně nějaké znalosti. Jo, prostě byla jsem ráda, že jsem vlastně zaměstnaná u koncernu, že tam můžu něco naučit. No a to mě jako hodně pomohlo tehdy a samozřejmě i ten obor mě ale bavil, jo, to jako prostě nebyla žádná zjištěná záležitost, no, ale prostě musela jsem se trošku rozhodnout, jestli teda do té lékárny anebo tím směrem jako biznisovým, no. No a to bylo asi dobrý rozhodnutí, protože přestože jsem pak po 5 letech, když mi dal táta nůž na krk a řekl, hele, já tady potřebuju teda pomoc, protože jinak to prodáme. A fakt to táta řekl, jako říkal, no, dcero, pojď, sedli jste si ke stolu a řekl, tak hele, holka, já to sám nezvládnu, prostě musí za mnou. Takhle to položil. Ano, takhle to položil a řekl, že i mojí sestře a řekl, buď to jo a přijdete, anebo prostě já to prodám. A teď jste věděla, jaký to je rodinný břemeno, vy jste věděla, že prostě táta, vy nemůžete říct, já na to kašlu, že už no, jasně, no. To všechno odbolel, ano. Přetrpěl, převálčil. Jo. A navíc ty předky, co si vytrpěli a tak dále, to máte jako před sebou ten no, obraz, jasně. Jo. No, jak jsem si říkala, no, tak jo, no, tak já prostě dej mi rok, já najdu za sebe náhradu ve firmě, protože já nejsem člověk, která utíká od rozdělané práce, ať už to je jakákoliv. A prostě já to nějak tady vymyslím a prostě, já jsem měla dobrý post, mě se ani nechtělo opouštět tu firmu. Já jsem tam samozřejmě kamarády ještě z vysoké školy. No, ale tak jsem to dodržela, to slovo, předala jsem to tam a vlastně jsem šla do rodinné firmy. To je totiž další velká věc. Když je člověk do firmy, do rodiny, jde do samoty. Tam jste byla v týmu, v nějakým režimu, který funguje. Ta entropie světa je řízená tím korporátem. To má výhody i nevýhody. Když člověk odchází do svého, tak je vystaven zcela té entropii světa a nemá koho vlastně pořádně k sobě. No, to za prvý, za druhý. Já jsem šla s platem na třetinu, protože přece jenom ty zahraniční firmy měly jiné možnosti a farmaceutické než naše rodinná firma. A navíc můj tatínek měl pocit, že když jsem z té rodiny, tak jako musím mít příkladem a musím jako šetřit a musím všechno dělat nejlíp. Takže na jednu stranu mě vlastně dal na pozici, dneska bych řekla jako šéfa marketingu, tehdy to byla propagace. A měla jsem za úkol, vlastně jako první úkol můj byl, launchovat 2 nové produkty, které byly o 30 až 50% dražší než všechny ty původní.
Byla to jedna řada pianin a druhá, vlastně za třetím řady pianin a klavíru nově. A já jsem samozřejmě teda byla zvyklá, že v té farmacii, když se člověk pustí do té propagace, tak to něco stojí a hlavně musí to mít nějaký výsledek, že? Musí to prostě mít ten správný dopad. Takže jsem vymyslela kampaň přes celý svět, jak rychle dostat do lidí tu informaci a aby jsme to jako rychle mohli dostat do škol a vlastně tam, kam chceme, na pódia. No a to se sebou neslo nějaký peníze a tatínek, když to viděl, tak to takhle hodil a řekl, nebudeš tady utrácet, nejsi tady od toho. Jak jsem si říkala, co mám vlastně dělat? To byly chvíle. Byl přísný chlapík. On vždycky byl přísný. On vždycky ještě dodnes říká, já nemám děti, já mám holky. A je s ním řeč? Byla s ním řeč? Bylo to těžké. Já jsem mu to musela vysvětlovat, že vlastně se to nedá udělat jinak, než že se prostě do toho nějaký peníze dají. A že vlastně, jaký by mohl být ten výstup. A tak po nějakých diskuzích jsme samozřejmě přišli na nějaký kompromis a vlastně jsme to zvládli. Ale jako pro mě to bylo vlastně najednou další střet s něčím, co jsem neznala, protože vlastně jsem musela pracovat s tatínkem a musela jsem se to naučit, jak s ním pracovat. No. To je dost jiný vztah, jakmile spolu kamarádi, přátelé, blízcí, příbuzní mají pracovat. A zvládnout to, ještě teď jsme příbuzní, nebo teď jsme kamarádi a teďka pracujeme. Musíte mít něco z tátovy tvrdosti, abyste byla schopná minimálně jemu se postavit. No určitě, no. Tak jako on mě v tomhle velmi vytrénoval, bych řekla. Takže pak přišly chvíle, kdy jsem musela říct tati, já bych si to představovala jinak. Prostě, a to bylo v tom roce 2003-2004, kdy přišla jako krize do firmy a vlastně ten náš americký partner, protože to je... na něm bylo, to bylo strašný, ne? Tam to bylo špatně všechno, tam bylo na něm vlastně, bych řekla, závislý obrat 60% na jednom člověku, jo, na Američanovi. A já to jenom řeknu, že já jsem to věděla, když jsem tam nastupovala, že to je špatně, ale prostě jsem jako neměla kompetenci tehdy s tím něco udělat a než se stalo, že můžeme připravit jiný trhy a nějak tu závislost jako snížit, tak on už zautočil, že jo? On už zautočil a dostali jsme se do problému. Takže ten příběh, který měl jeden velký mezník v okamžiku, kdy jste si teda museli znovu koupit svoji firmu a nějak začít, ne od nuly, ale s obrovským minusem, má další kapitolu, kdy vlastně klíčový partner, který věděl, americký klíčový partner, který věděl, jak jste pro ně, jak je pro vás důležitý, tak vás začal potápět ve snaze dostat vás buď do krachu, nebo do extrémní pozice, ve které by vás levně koupil. Ano, přesně tak. To je další situace, sednout si a říct si, no tak s tímhletím teda asi nevím rady. Nebo no, já na to kašlu, já mu to prodám ono, a banku. Dřív, než jsem si řekla, s tímhle si nevím rady, tak si to řekla banka, že jsme na tom, nebo že tam bliká červený světlo, že zkrátka to může dopadnout špatně. A ještě se stalo to, bohužel, že z druhé strany náš dvorní dodavatel pianinových skříní, nebo prostě obecně těch lakovaných elementů, tak začal mít problémy. A protože v té naší branži začal být problém, začal být v krize v pianech. Takže my jsme teď stáli před tím, jestli vlastně bude nám dodávat, nebude, nebo jak to vyřešit. Takže jsme řešili, jestli ho koupíme a zkrátka, abychom nepřišli o elementy, nebo o polotovary do nástrojů. No. A tak to, ta banka viděla, že jsou prostě dvě červená světla, která můžou tu firmu prostě dostat do velkých problémů. No takže zakročili dřív, než v vozovkách si myslím, že bylo zdrávo a vlastně nám zastavili účty a protože to byly čtyři banky a chtěli se domluvit na tom, jak dál a měli tam své zástavy, tak se jim zdálo, že ta firma je nedostatečně zastavená a nutili mě k tomu, abych podepsala notářský zápis, kde samozřejmě, když ho podepíšete, tak to znamená, že oni si můžou při prvním škobrtnutí vzít celou firmu a pak si nějak spravedlivě rozdělit podle toho, kdo tam měl nějaký úvěr. No a to já jsem říkala, že prostě v žádném případě. No. A to, bohužel ta generace mýho tatínka už jako si jenom měli představit, co by se vlastně všechno stalo, jo? Že bychom tu firmu mohli velmi lehce přijít. No. Jak se přežívá takové období čistě z hlediska rutiny? Jíst, spát,
prášky, nebo vědomě si, že říká něco sníst musím, protože to je tak strašný stres. Protože tam, já si myslím, že jste musela vědět, že státu by to šíleně zacvičilo, kdyby se to stalo. Přesně. Firma ohrožená, existenčně jste byli ohrožení. To je opravdu tlak jako úplně ze všech stran. A jak se takováhle situace zvládá technicky, protože člověk ví, že to tělo něco unese a něco ne. A že tam je i normálně jako logistická stránka přežívání takového stresu. No, jako bylo to opravdu strašně, protože jenom doplním ještě, že hrozila generální stávka ve firmě, pochopitelně zaměstnanců. Do toho prostě naši dodavatelé znejistili a já jsem říkala, proba, hlavně v této situaci nesmíme panikařit a musíme, protože nám šly všechny ostatní obchody, dobře s tou Amerikou jsme jako válčili, ale celý svět byl v pořádku, my jsme jim dodávali, oni nám platili a vlastně nic takového se nestalo, že bychom se dostali do nějaké prudké insolvence nebo něco takového. Jo. Takže já jsem vlastně musela si říct, co vlastně udělám, abych tu firmu zachránila, bez ohledu na to, co mi říká banka, co říkají ty věřitele, co se vlastně děje kolem, tak jako tu samotnou firmu, aby jsme ji ochránili a mohli jako tohleto překonat. No a k tomu potřebujete nějaký tým lidí, že jo, samozřejmě. Takže to bylo o tom, že s těma, co tam byli, se to už prostě dělat moc nedalo. Tak jsem musela rychle najmout krizový manažery, což mě samozřejmě tenkrát pomohli ti současní a skvělý krizový manažeři, který fungují v České republice, jako je například Václav Novák. Říkejte, pochvalte ty lidi. Můžu, jako že jo. Jasně. No, Václav Novák, Emil Moran, a který vlastně dneska zase pomáhá dalším firmám, které se dostaly díky energetické krizi do problému. Nebo Jaroslav Zeman, což je senátor a vlastně to byl náš partner, dodavatel, mechanik, kde můj dědeček je tenkrát zaváděl v Albrechticích v Jizerských horách. A to byly všechno ostřílení lidi, kteří už něčím prošli. A já jsem se potřebovala s tím prostě poradit, jak to v tom průmyslu chodí, když se něco takového stane. No a pak další právníci a prostě pan Jirka Jergl, který mi velmi pomohl, protože dělal krizového manažera v jiných firmách. A prostě ty lidi jsme dali dohromady tak, abychom sestavili tým. Někteří byli externisté, někteří byli vevnitř firmy. A začali vlastně tvořit takzvaný reorganizační plán pro ty banky, aby oni nám uvěřili, že s tím něco uděláme, že to nějak dopadne a že to překonáme. Jo? A já jsem potřebovala ten čas prostě přesvědčit je. No ale nebylo to jednoduché, protože mě třeba ty bankéři volali v 10 večer a jako zkoušeli to na všechny způsoby. Uh-huh. Podepiš. Jo? No ale asi to prostě jsem měla v sobě tu tvrdost z toho, co zažili mý předci, že jsem řekla, prostě nepodepíšu. No, prostě nemůžu. Já nemůžu, že jo. Kdybych tisíckrát chtěla, já nemůžu. To jako prostě ne, tady mě máte, ale ne. No a tak to mi vydrželo půl roku, takhle to s nima jako táhnout a nepodepsat. No a pak jsme díky teda Unicreditu, který byl v té takzvané skupině těch čtyřech bank, a to byl pan ředitel tehdejší, Barabas, tak ten byl úžasný, protože on byl prostě lidský a on řekl, že takhle to nejde, sedneme si s nima ke stolu a něco vymyslíme, teď oni tam něco dělají v té firmě, prostě snaží se a tak pojďme a tak vlastně dal tu rukavici na stůl a tak jsme se potkali a vymysleli jsme ten style agreement a podle nějakých podmínek, vlastně, které jsme pak dodrželi, a tak jsme to vůbec dali dohromady, no. Takže jinak to byla válka s těma bankama. Tohle, to, co jste teď popsala, je jako úžasná případová studie krizového managementu. No, a to se týká, každý z nás se někdy v životě dostane do pěkně prekérní situace a nemusí vůbec podnikat. Ve firmách to o tom je podnikání, že prostě hold krize přicházejí a konec konců celá naše země jako je teď v dosti komplikované situace. A myslím si, že právě to téma krizový management, schopnost nepodělat se, já se omlouvám, ale prostě vidět tu vizi, vědět, kam chci dojít a prostě se tam vydat, poskládat ten tým. Věřím, že tehdy v té situaci volat těm lidem, kteří to umí a říkat, dobrý den, víte, my máme problém a potřebuji pomoc, to se člověku volá těžko, to se špatně formuluje tyhle ty věci, ale o tom to je, tam je ta síla, díky které se člověk dostane ven. Je to tak, no. Ale vy jste se ptal na ty osobní věci, jak to člověk sobě překoná. A tak zaprvé si myslím, že musí mít aspoň něco málo v těch genech, protože prostě, když by byl někdo jako, řeknu, labilního charakteru, tak to třeba vůbec nemůže takhle dělat, jo. To prostě opravdu, manžel říká, že jsem trochu masochista, ale jako to v tom dobrým slova smyslu, jo. A pak si myslím, že jako musíte mít doma to zázemí, jo. Protože mě hrozně pomohl právě ten manžel, který není z oboru, který je lékař. A on se na to díval vždycky s tím odstupem
a prostě mě jako dával tu zpětnou vazbu, jo. A prostě měl tu trpělivost se mnou sedět a protože je takový, jak bych řekla, ranař a velký realista, tak mi nastavilo to zrcadlo. On byl vlastně za revoluce studentský vlastně jeden z těch hlavních aktérů v Hradci Králové. A tenkrát tam zakládali občanské fórum jako studentská vlastně pohotovost a vždycky prostě byl tam, kde bylo potřeba něco řešit, jo, i pak v nemocnici. Takže on byl vlastně krizový manažer jako první. No a ten mě hrozně pomohl, jo. Uh-huh, a kdybych ho neměla, tak nevím, někoho bych si musela sehnat, kdo mě takhle jako uzemní, no. A pak vlastně si řeknete, že jo, že to musíte překonat. Ale to B a ta skutečnost potom, že když uleháte doma v té posteli, i přes tohle všechno, co jako se vám daří, nějak si ten tým sehnat kolem sebe ty lidi, tak stejně si říkáte, tak a teď jsem v tom stejně sama. Uh-huh. A je tam jenom můj podpis, který to změní nebo nezmění. A vlastně ručím vším a vlastně teď tam jsou ty lidi, kteří jsou zaměstnaní, ty jejich rodiny a tak dále. Jo. Nejenom se vám to všechno takhle začne jako večer vybavovat, co, jak ohromná zodpovědnost to je a vlastně je to jenom jako na mě. Jo. A, no a tak to jsem si říkala, dobrý, tak se zdala do války, musíš bojovat. No. Protože já jsem byla jediný jednatel a 77% majitel v tu dobu. Uh-huh. Tak jsem si to zařídila, uh-huh, abych mohla vůbec jednat. Ano. No, já udělám jenom takový skok, aby jako ta inspirace toho příběhu byla úplně zřetelná. Dnes je společnost Petrov prostě skvěle světově etablovaná firma. Tak to je pravda. My jsme museli jako tyhle kotrmelce prodělat, aby jsme se dostali z toho, já nevím, musím to teďka říct, levné zboží z východní Evropy, kam jsme se dostali díky socialismu a kde jsme předtím nikdy nebyli, uh-huh, protože jsme vždycky byli nahoře. Tak se zase škrábat prostě tam, kde jsme kdysi byli, jo. A to je strašně jako těžký, jo. Tam vás nikdo z konkurentů nechtěl? Nechtěl, oni vás tam nechtěli vidět, jo. A ani ne ty obchodní partneři, oni vlastně jim to vyhovovalo, že měli jako kvalitní zboží za dobrou levnou cenu. Oni nechtěli, aby jsme dělali inovace, aby jsme zvyšovali ceny, aby jsme prostě my diktovali ty podmínky, jo. A tohle to jako nastavit a překonat, to bych řekla, že bylo jakoby potom v té fázi ty reorganizace to nejtěžší, jako jak ty, změnit ty partnery, změnit to myšlení, nastavit to nově. Museli jsme prostě udělat pozicioning těch značek, museli jsme vymyslet marketing, jak lidem dát najevo, že děláme dobrý piano, že prostě inovujeme, že jsme se zase začali koncentrovat víc na kvalitu než na kvantitu. To je prostě práce mravenčí. No. Protože v té farmacii každý je občas zachuravý. Jo, ale přesně, piano každý nepotřebuje. A obzvlášť úplně kvalitní piano každý nepotřebuje. Tam se ten marketing musí dělat úplně jinak. Je to pravda. No. A navíc bohužel je to závislý na politicko-ekonomické situaci ve světě. Teď to vidíme znova, úplně se svět mění pod rukama. Jo. My zase prostě se koukáme, co vlastně máme dělat a na kterých teritoriích je dobré být a kde nebýt. Jo. To prostě tak je. A myslím, že musí každý podnikatel tyhle ty kroky dělat neustále, přehodnocovat prostě, jak se ten svět točí, já říkám, aby byl tam, kde jsou ty peníze a kde má smysl podnikat, jo. Ale to piano prostě každý nepotřebuje, takže je zbytný a vy musíte mezi tou konkurencí, která pořád je poměrně velká, tak nějak obstát. No. Kdo hraje na vaše piano? No, tak z našich českých je to Ivo Kahánek, Matyáš Novák, Karel Košárek a Petr Malásek a další. Z těch světových, budu jmenovat teďka ty takový, který známe, tak třeba Paul McCartney má náš nástroj, teď nově Billie Eilish si koupila dva klavíry, protože se jim líbí romantický zvuk. Každý vlastně skladatel, nemusí to být nutně pianista, ale ten, kdo skládá hudbu, tvoří, tak to tvoří na piáně, protože piano vlastně nahradí svým způsobem orchestr. Tam ta harmonie tam je vidět, tam je tam ta rovnou vložená krásně. Takže prostě piano si kupuje i David Clark, který skládá úplně na něco jiného pro tu harmonii. Ale čili tím pádem jsou to světoví nejenom teda pianisti, ale i hudební skladatelé. A Billie Eilish, se vrátím, složila vlastně na naše piano poslední soundtrack k James Bondovi vlastně, že? Ten nový, no, takže to je taková hezká věc. Jinak mají piana naše v rodině Billa Gatese. No, ale i zase na druhou stranu, když půjdeme do Austrálie, tak David Helfgott, možná někteří budou pamatovat,
film Oscarovej Shine, byli Zář, uh-huh. Záře. Uh-huh. A to bylo o jednom pianistovi, který v průběhu nahrávání skladeb Rachmaninova vlastně zašílel, tak to řeknu. A celý ten jeho příběh a ten skutečný, to je skutečný člověk, skutečný pianista, který si koupil náš nástroj v Austrálii. A ten příběh ještě je úplně umocněný tím, že on tam chodil do toho showroomu se dívat a vlastně on se mu nevešel do bytu, tak jeho manažerka, manželka mu říkala, hele, to ne, to se tam se, chodí sem hrát, ale domů ho prostě nedostanem. A on jí povedal, tak zbourej tu zeď. No. Tak to nakonec tak dopadlo, ona zbourala zeď a dostali tam náš Monzun 237 cm dlouhý nástroj. No a když pak přijel na turné do Čech, tak říkala, že chce nás navštívit a že chce jako vidět naše zaměstnance, kdo tvořil tak krásný nástroj. No a všem zaměstnancům podala ruku a udělal jim nádherný koncert, no, takže, no. Tohle je, jako, tohle je asi hezký proti té bolesti a té tíze, že tohle to trošku je náplast na bolestku. To je ta náplast a to je takový to, proč má smysl to dělat, jo? Protože kdyby jako ty nástroje a někde stály ve skladu, byly neprodejný a zkrátka měli jsme tisíce reklamací, no tak si řeknete, tak tohle to celý nemá smysl, prostě budeme dělat něco jiného, jo? Ale protože prostě ty nástroje jsou žádaný a přestože jsou chvíle, kdy to jde hůř a prostě my jsme zvyklí na ty vlny, že musíme vždycky se poradit sami, tak přesto si myslím, že to jako má smysl dělat, protože jsou lidi, kteří mají rádi. No. Mraja, který má náš nástroj. Že? V jakých domech? V jakých operních domech jsou vaše nástroje? No tak v opeře Sydney, v tom Oslu jsme se bavili v opeře. A pak v Rudolfinu je konečně náš klavír. Tam to byla trošku složitá cesta do Rudolfina. Byla složitá cesta, protože je to těžké. Oni samozřejmě na těch slavných podích stojí Steinway, protože Steinway je prostě pojem pro špičkový pianisty, profesionály a oni většinou hrajou na ně a ta firma jim dokáže prostě pomoct tak, aby chtěli hrát na Steinway. Tak a takže ve většině těch velkých sálů je Steinway. A pak jsou zase hráči, kteří opravdu jenom chtějí na ten Steinway hrát. No, takže my jsme, já vždycky říkám číslo dvě, dostat se na to pódium za Steinway, na ty světový, takže někde jsme, někde nejsme, někde nás třeba předběhne jiná značka. A samozřejmě taky Yamaha má koncertní nástroje, nebo Bechstein, Fazioli. Jo, ale když to teďka zkrátím, zjednoduším, tak existuje nějaké hodnocení nástrojů na světě, který dělá Američan Larry Fine a ten vlastně má tak vzornou knihu Piano Book, kterou každý rok nebo každý druhý, třetí rok aktualizuje. A my jsme podle toho jeho rankingu v pěti těch top značkách s Antonínem Petrofem, což je ten nástroj, který je v Rudolfinu. A s Petrofem jako běžným z naší produkcí jsme hnedka v té druhé skupině. Takže já se nemůžu stěžovat jako na to hodnocení, akorát je to o tom, aby se dobře dařilo, aby nebyla válka, my jsme se dostali tam, kam potřebujeme. No. Řeknete ten příběh, jak se to piano dostalo do toho Rudolfína? To bylo maličko oklikou, trošku no, bylo, jako no. Takhle. Jo, přesně. Tak takhle, já musím ale říct, že my v Rudolfínu nástroje máme, jo, ale vždycky samozřejmě každý se ptá, co máme na tom pódiu, hlavně v té dvořákové síni, že jo, protože jinak tam naše nástroje jsou. A v té Dvořákové stýni se jako léta hraje na Steinway. No a my jsme si říkali, tak rádi bychom byli v České republice, když jsme vlastenci a my teda kam přijedeme do Čech, z Čech teda vyjedeme do světa a prodáváme do 65 zemí, tak vždycky produkujeme českou hudbu, vozíme Krtečka, Bechrovku, Český křišťál, prostě nemůžu věc ničím jiným než českým. No a tak to ostatní tak jako úplně nefunguje v České republice v obrácení, že by všichni byli vlastenci. No ale podařilo se nám to tam dostat díky Tajvanu a díky tomu, co se stalo tehdy, když pan... Přesně, tak pojďme to celý rozmetat, ta historka je úžasná. Prostě, takže když pan předseda Senátu vystačil, vyjel tehdy samozřejmě dobré vůli na Tajvan a prostě pomoc hlása demokracie a tak dále, tak ty Číňani to nepochopili, že? Protože se řekli, tak co ty Češi jako jsou zač, tak oni nám tady hlásí, že nebo prostě jako drží s náma tu linku, že je jedna Čína je nutná
a jejich prezident, jejich bývalý ministr a tak dále, a najednou prostě předseda senátu vyjede a říká něco jiného, tak to, oni tomu nerozumějí prostě jenom jednoduše. Jo. A tak oni nás zradili, že jo. Tím pádem nám přes noc napsali Číňani, hleďte, máme tam objednaný zboží, ale my ho nechceme, protože vy jste na blacklistu v Číně a to můžeme mít velký problémy. Jo. Kolik to bylo kusů? A tenkrát to bylo 11 kusů připravených jako na expedici v průběhu toho týdne, co mělo nastat. No, takže už jsme si řekli, no to je prima, no tak po covidu, že jo, konečně mělo jít něco do Číny a teď tohle. No a tak jsem si říkala, tak já to ale musím prostě říct, aby se o tom vědělo, protože to můžou být ještě další firmy, které to může postihnout. Prostě tohle je špatně, protože jsem si říkala, po tom covidu každý chce mít kšeft, protože nějak musíme přežít, musíme dát jeden práci, musíme prostě fungovat. A nemůžeme dopustit, aby jakoby nás spláchla politická situace, že jo. No a můj manžel mě říkal, tak tohle, jestli pojdeš do televize, jako jo, tak jsi úplná babka, protože prostě to znamená, že jako ty jsi ta pročínská, jo, a nejsi teda demokrat. A říkám, ale to s tím přece nemá nic co dělat s tím biznesem, to je prostě o tom, že my musíme jako žít a ty lidi uživit a tak dále. Jo. No a tak jsme se úplně nepohli, ale já jsem stejně šla do televize, zavolala jsem Vajnara u nás, pana redaktora, říkám, hoďte, podívejte se, co se stalo. A ono, to musíme jako říct, jo. No a opravdu se teda potom stali dva tábory, že ty jedny na mě strašně útočili, že jsem pročínská a tak dále a vlastně nepochopení. A ten druhý tábor se snažil pomoct, že jo, ty demokrati řeknu, jakoby řekli, hejte, to není možný, no a teď jsme se nějak skontaktovali díky mojí sestře, která se kamarádí s Honzou Simonem a Honza jako je podporovatel rodiny Komárkových a vlastně jim dělá festival Dvořákova Praha, tak jsme se spojili přes víkend s rodinou Karla Komárka a oni řekli, ne, my vás to nemůžeme nechat, to prostě my to koupíme, ty nástroje, jo. A já jsem říkala, no tak, ježiš, to, já jsem říkala, to se nikdy nestalo, prostě tohle není možný, že by mě někdo pomohl, jako nikdy, jo. No a tak jsem úplně toho koktala, že jo, a oni říkali, ne, prostě berte to jako hotovou věc, uděláme smlouvu, jim to koupíme. Já říkám, a co s těma nástrojem budete dělat? Dáme je na Tajvan. Já říkám, ne, nemůžem, prostě jako já vím, že to je dobrá vůle, ale nemůžem, protože já bych se do toho zamotala a já nechci být rukojmí prostě politické sféry, nechci. No a já jsem říkala, podívejte, tady je jiná věc, školy nemají piana a já v době covidu jsem se snažila naší vládě naznačit, že nemá smysl dávat helikopter money, ale prostě pomáhat si jako Češi Čechům jeden druhýmu, tak dobře, my uděláme piana za nákladovou cenu, a tím dáme práci našim lidem, dodavatelům a tak dále. A vláda si je koupí a dá je do školy, kde prostě, protože nám furt školy psali, že nemají nástroje, že chtějí opravit zadarmo nástroje a tak dále. A takhle si pomáhat zájemně, no a paní Šilerová mě napsala, že nemůže prostě ona... Mě se zajímá, co napsala paní Šilerová. No, napsala mi takový dopis na téma, že jsme v tržním prostředí, což dávno nejsme díky dotačním titulům, a že vlastně ona nemůže nařizovat českým školám, aby si kupovali piano Petrov. Jo, takže já jsem si říkala, no, tak to si škrtám tuhle cestu, ale nechám si projekt v šupliku. A tak jsem ho vytáhla a říkám, hejte, my máme připravený projekt, jak dostat piano do škol, ale zkrátka nepodařilo se to vládní cestou. Tak pojďme se nějak domluvit a ty piana spíš dá do českých škol, než nikam jinam. A oni si udělali svůj průzkum nadace pana Karla Komárka a jeho manželky a vlastně zjistili, že průměrný nástroj, jako jeho životnost ve škole je 49 let. Jo. Oni řekli, no to je jasný. A protože taky mají rádi hudbu, mají rádi talenty podporou, tak jsme si řekli, jo, to je ten správný projekt společný. No a takže první těch 11 kusů oni odkoupili, dali to do škol a vlastně a já jsem říkala, to si na sebe otevřem dveře, to nebude stačit 11 nástrojů do 11 škol. No, takže když tohle to skončilo a ty nástroje se pečlivě teda vybrali ty školy podle kritérií a ty nástroje se tam dali zdarma, tak jsme si řekli s Komárkovými, že chceme pokračovat a že vlastně uděláme projekt piana do škol a vlastně zapojíme do toho další podnikatele, mecenáše, obce, školy, rodiče, dětí, i nás jako Petrov a že vlastně vypíšeme další sbírky na piana do jiných škol. No a dneska máme kolik? Možná už 70 nástrojů zdarma ve školách. My do toho dáváme 50 tisíc na každý pianinko, 100 tisíc na každý klavír. A vlastně to jede, ten projekt pořád jede. A je to úžasný, protože ty školy jsou rádi, oni nám posílají krásný videa s těma dětma, jak jsou nadšený, že mají nový nástroje. A vlastně
nepotřebujeme vládu, udělali jsme si to sami. No. Mně se líbí, vlastně jsem jeden z posledních, kdo by teda jako fandil paní Schillerové, to musím se přiznat ke své jako politické nějaké pozici, byť se snažím dělat málo politický pořad, ale vlastně ta věta, jako že to nechce těm školám nařizovat, OK, to zní vlastně svým způsobem fair. Líbí se mně vaše reakce, kde jste bez hořkosti řekla, takže jsem si řekla, to si škrtám a rovnou pokračuju teda, to mně přijde jako prima. Vybavilo se mi pár rozhovorů, které jste poskytla v době covidu, kde jste mluvila právě velmi věcným jazykem, kde jste vždycky řekla jako, takže ta situace taková je, tak my se na to musíme adaptovat. Tohle je takové, tak my se musíme změnit. Že jste viděla, že to máte v rukou vy a takhle jste na to pohlížela. Takže to jsou jako pěkné věci. Vstřícnost ke školám se mi velmi líbí. Třeba nás uslyší nějaká škola a využije tady té nabídky. Platí stále teda, jste říkala. No pořád je to otevřené. No a nedořekli jsme teď ten tajvanský příběh, ano, jak se ocitlo tajvanské. Piano. Oblouvám se, že jsem to vzala. Ne, ale já jsem vás o to poprosil, jo, to je v pořádku. Tak dobře. No a vlastně ta reakce, to, že se dali piano do škol, vyvolaly další dvě reakce v Tajvanu. A jedna byla ta, že vlastně jeden z našich partnerů řekl, že bych rád také pomohl dát piano do škol. A domluvil se s ambasadorkou lidských práv, která nakonec koupila do 11 škol dalších na Tajvanu a rozdala vlastně jako gesto demokracie a gesto toho, že tam byl pan předseda senátu Vystrčil, tak díky tomu dostal 11 tajvanských škol 11 nástrojů. A takže jste dodávali další nástroje. Další várku, ano, jo, další várku. Jo, jo. A vlastně ta samá dáma potom přijela do Čech, protože měla v srdci ještě pana prezidenta Havla, když se s ním potkala a řešila problematiku lidských práv. A vlastně tam mi volala a řekla, hejte se, já chci od vás koupit ten nejdražší nástroj koncerták, co máte, a dáme ho do toho nejlepšího kulturního stánku, který máte v Čechách. Já jsem si řekla, fajn, tak to je Antonín Petrov a Rodolfinum. No, a teď jsem si říkala, tak a teď musím zavolat do Rodolfina, co když mi nebudou chtít. Jasně. Jo? Prvotřídní nástroj měli. Jo, jasně, přesně. Jo. A tak jsem volala, no a pan ředitel řekl, ne, samozřejmě, jako moc rádi. A jako my jsme tam vždycky chtěli Petrov, ale prostě to nějaký tlaky, takže tam je. A hraje se na něj, byl tam nádherný koncert na něj, uskutečněný. Dramaturgii si vzal právě jeho Kahánek a jmenovala se to hudba jménem Antonín. A měl pozvaný další hosty, pana profesora Klánského a Honzu Schulmeistera a tak dále. Bylo to krásné a úplně plný sál. A vlastně tato dáma přijela, aby pozdravila naše publikum a vzpomínali jsme na pana prezidenta Havla a bylo to moc hezký gesto a moc hezký koncert. No. Víte, mně se moc líbí, že nemám pocit, že byste o všech těch komplikovaných kapitolách mluvila hořce. Že opravdu máte tendenci si jako z věcí vybírat, kudy vede cesta, než proč jdu odsedět a nadále. No jo, jo. Já jsem, mám asi knížku Gejša, že jo. A mě strašně inspirovalo, protože to byly dvě děvčata, které vlastně se dostaly do nesnází, protože je rodiče opustili a stali se z nich gejši. A byly to dvě sestry. A ta jedna byla méně odolná, řeknu, a ta druhá byla odolnější. A ta pak napsala ten příběh a dostala se do té Ameriky a tak dále. A vlastně ona jí říkala, musíš být, maminka jim říkala, musíte být jako voda, musíte proplouvat a jít pořád dál a najít si tu cestu. Když budeš jako skála, tak se nehneš a prostě ti to zabije. No a maminka říkala, mám dvě dcery a z toho jedna je voda a druhá je skála, no tak přežila ta voda. A tak já si prostě vždycky z toho beru příklad a říkám si, že prostě musíme najít tu cestu, protože ta voda vždycky nějak poteče, že jo. No. To je přesně ono. Já bych se chtěl na závěr s vámi pobavit o vašem přístupu k leadershipu. To je milionkrát skloňované slovo. To je pro dnešek vše. Těším se na další setkání za týden. V pondělí s odběrateli na Hero Hero a ve čtvrtek na YouTube a dalších podcastových audioplatformách. Partnerem tohoto kanálu je společnost Golden Gate.